vás vítám všichni, díky, že jste přišli na náš takový blog o CRM a nějakých technologiích, které používáme při tvorbě e-shopu. Já jsem si pro vás představil takovou začínající jako úvodní prezentaci o MOLu, o nějaký postupy, které tam máme, které děláme. Moje jméno je teda Jiří Kuba a pracuji v MOLu nějakých 5 let a poslední půl rok se tam snažím dělat šéfa vývoje. Tak jo. MOL.cz, jenom tak představím. MOL.cz není jenom v Čechách, to je MOL.cz. Jsme v nějaký holdingové skupině, Netrade Holding Group. Působíme v 5 zemích, Polsko, Česko, Slovensko, Maďarsko a Slovinsko. Byli jsme založeni v roce 2000, vznikli jsme z bílého zboží, pak nějakým nákupem a připojováním více a více e-shopů s různými zaměřenými. To vykrystalizovalo v MOL.cz, jeden brand, jednu značku. Jsme součástí skupiny Naspers, což je obrovská finanční skupina vlastnící tisíce menších nebo větších firm. Jen tak pro představu, v minulém roce jsme zpracovali kolem 3 milionů objednávek a měli jsme obrat kolem 8 miliard korun v minulém fiskálním roce a každý rok rosteme kolem 30%. Tak, začneme trošku zajímavějším, na čem nám to všechno běží. Linux, tam je to dobrý, tam máme CentOS, to je stejný. Apache, který znáte, tak tam už trošku jiný, používáme platformu Zen Server, aktuálně Zen Server 7. Asi znáte, místo Apache my používáme, teď mi to vypadlo, Nginx, díky. MySQL, na místo MySQL my používáme relační databázi Oracle a místo toho ještě používáme spoustu NoSQL úložišť, který si projdeme, protože každý je na něco dobrý, takže používáme Redis, React, Memcache, Elasticsearch. Na Elasticsearch pak bude speciální přednáška od kolegy, takže tam se určitě dozvíte víc o této tý výborné technologii. A PHP v současné době používáme 5.5 a na nějaký mikroservisy používáme ještě Node.js. Tak, trošku pro představu, na čem nám to všechno běží, jakou máme hardwareovou zátěž, když máme Vánoce, což je pro nás ta největší špička. Takže používáme IBM-kový žiletky, neběží nám to na nějakých PC-čkách. Co se týká toho, to jsou jenom webové servery, jo? Jenom čistý weby, nepočítám do toho teďka nějaký core dole, tak máme kolem 100 fyzických procesorů a 100 virtuálních, serverů, 100 fyzických serverů, 100 virtuálních serverů, kolem 1000 CPUčkových jader, 5 terabajtů RAM. A v té největší zátěži zpracováváme kolem 3000 requestů za sekundu, 10 000 databázových dotazů za sekundu, 80 000 memcacheových operací, 1300 reakových, 1000 redisových a máme výstup 500 megabitů. Tak jo, trošku o tom, jakým způsobem to děláme. Taková zátěž jde dělat bez nějaký automatizace, takže začneme nějaký automatizace vývoje správy serverů. Takže nikdo nám tam nevyhodí servery, nebo nejde to už dneska dělat, že by se instaloval nový server zachodu, takže používám nějakou automatizaci na tuto zprávu. Aktuálně my používáme Chef plus Mine, což je právě technologie na nějaké buildování serverů. Sestavujete řádek, jakoby nový server jste schopný vyjet, vydeployovat a zapojit třeba do produkční farmy v řádek jednotek hodin. Je super třeba pro vývojáře, že nám operations dokáže dostat třeba server na nějaký hraní během jednotek hodin. Funguje to na principu nějakých kuchařek, což je soubor nějakých receptů. Ty recepty se sdílejí s komunitou, to znamená, si to můžete představit. Máte různý typy Linuxových serverů a pro každý ten Linuxový server existují nějaké recepty, jak tam nainstalovat MySQL nebo Zen server, různý typy služeb, všechno si to dáte dohromady a akorát tu kuchařku spustíte, můžete to pak spustit na desítky serverů a aktualizují se vám všechny služby automatizovaně.
Co je docela zajímavé, že se ty recepty programují v Ruby, takže je to hodně blízký nám, vývojářům. A ve výsledku, teďka je takový výsledek konec operations, to je otázka. Už ta doba, kdy existovaly operations, týpe, který uměl jenom sestavit Linuxový server, byl správce, administrátor Linuxových serverů, tak si myslíme, že dneska se prostě bez programování neobejde. Takže i naši operations chlapy prostě programují minimálně v tom Ruby a dělají ty, ty servery, ty kuchařky a dělají ty recepty. Fajn, teďka projdeme, jakým způsobem kešujeme, protože kdybychom to pustili rovnou, tak nám to všechno lehne samozřejmě. Je důležitý si uvědomit, kde všude se kešuje, na jakých úrovních, či je ten HTTPčkový request, tak se jako první zastaví na tom horniši, což je nějaký load balancer, který rozděluje tu zátěž. Už tam třeba veškerý kaskádový styly nebo nějaký statické věci se dokážou zastavit, berou se z té cache z toho horniše a nepokračují na ten aplikáč, čímž šetříme nějakou zátěž. Obrázky my používáme React, což je výborný NoSQL úložiště key value pro binární data. My v tom máme veškeré obrázky například. Taky vlastně ten request nejde někam jako na aplikační server, aby se ten obrázek natáhnul někde z file systému, je uložený nějaký datové, nějaký SQL. Tak jsem mluvil o toho, než jsem trošku zapomněl si klikat. React, tam máme obrázky, máme tam třeba i sessiony, nějaký session clustering. Fajn. Memcache, používáme Memcache hlavně pro PHPkový objekty, není nutné buildovat, protože sestavení třídy, sestavení objektů z třídy je někdy relativně složitá věc, často je náročná, takže můžete hotový objekt serializovat do Memcache, značně to potom šetří ty operace. Elasticsearch, ten je výborný na JSON data, jak jsem říkal, bude na to speciální přednáška, kde se o tom dozvíte mnohem víc. Redis používáme taky jedno z NoSQL úložišť. Aktuálně ho používáme na to, že máme nějaký Hadoop, což je z technologie, kterou znáte od Google, kde se dali nějaký složitý výpočty dělat. Ty složitý výpočty potom nahráváme do toho Redisu a obohacujeme tím třeba nějaký index tam na Elasticsearchi. A Oracle je na takový tý poslední, na tom posledním článku, když už opravdu musíme si šáhnout do ty data, pro ty data, do té relační databáze, tak je taky dobrý si uvědomit, že i na té relační databázi je nějaká cache. Je tam vlastně, jak funguje relační databáze, že si cacheuje veškerý častý dotazy nebo složitý dotazy, tak je dobrý si uvědomit, když používáte třeba nějaký ORM call, nebo vůbec nějaký návrh té aplikace, který vám třeba dělá, taky jsem takový návrh udělal z stovky dotazů do databáze, tak to cache v tom v té relační databázi můžete odvařit. Takže když děláte nějaký návrh aplikace, tak je zamýšlet se nad tím, jaký dotazy do toho a jak často je tam posíláte, protože i ta databáze má nějakou svůj cache, která to dokáže výrazně urychlit. Fajn. Další takovou kapitolou jsou mikroservisy, což je pro nás nějaký koncept vývoje, který se snažíme dělat. Já se jen zeptám, jestli někdo mikroservisy zná, jestli nebo kolik lidí s mikroservisama pracuje. Ruku, super, dva, tři, výborný. Já to trošku představím. Mikroservisy jako koncept, jako nějaký paradigma, řeší nějaký problém. Tím problémem je monolitický jádro. Monolitický jádro je, co máme jako všichni, nebo jak je takový styl vývoje toho PHPčka, všechno rvou do nějakého jádra, to jádro bobtná. Časem zjistím, že už je tak velký, takže se rozhodnu ho nějakým způsobem rozdělit na moduly, rozdělit ho na namespacey, můžu ho nějakým způsobem dělit, ale pořád mi to neřeší nějaký problémy, které v tom monolitickém jádru mám, znamená třeba deployování, nebo údržba toho jádra, nebo nějaké testy, pokrytí testama, nebo je to třeba i celý vývoj. To znamená, jaký je rozdíl hlavně takový mezi modulem a tou mikroslužbou. Z toho pohledu, že modul můžete vyseparovat
do třídy můžete dát, to name spacey, ale pořád je součástí toho monolitického jádra. V PHPčku to ještě není třeba takový problém, Java nebo C Sharpu, to musíte celý kompilovat dohromady. Jo, ta mikroslužba jako taková je úplně oddělená služba na nějakým samostatným. Většinou se tam dotazujete nějakým JSONem nebo RESTem nebo nějakou web servisou, ale je důležité, že to je úplně oddělená malá služba, zcela nezávislá, třeba i tady nějak hardwareově, má své vlastní vstupy, výstupy a je to víceméně takový objektový modelování nějaký webové stránky na úrovni služeb. Taková definice, co by se do těch mikroservisů dalo říct, je teda, že to je architekturou kompletně oddělená služba. Musíte přemýšlet, jakým způsobem ty data do toho budu posílat, jakými budu vracet. Nejčastější komunikace je pomocí nějakého APIčka, ať už je to RESTem nebo je to nějakým SOAPem. A důležité je to zapouzdřuje tu svoji vlastně nějakou doménovou problematiku. To znamená, že to řešíte třeba vyhledávání, můžete vyseparovat návrat menu, návrat banneru, košík, produktový katalog. To jsou všechno věci, které nemusí být v tom monolitickém jádru, jdou se takhle vzít, vyseparovat a udělám na to speciální nějakou malou službu a řeším prostě jenom tuhle tu konkrétní jednu věc. A to je náš nějaký koncept, který by se dal říct, to znamená, že ten požadavek z toho mám nějaký prezenter v nete a ten prezenter se na úrovni, když potřebuje nějaký data od té mikroslužby, tak prostě ta mikroslužba má asi nějaký APIčko, může se ho ptát rovnou, nebo my to děláme hodně přes RabbitMQ, kdy si můžete nafrontovat, když tak případní požadavky, ta mikroslužba už se třeba přímo vezme, anebo i to RabbitMQ se posílá na tu API službu. Když děláte nějaké mikroservisy, jsou tam nějaké doporučení a jsou tam nějaké hlavní pravidla. Doporučení je třeba, jak velký by měly být týmy. To se hodně řešilo, takže to je taky nějaký koncept. Ta mikroslužba ze svého názvu by měla být co možná nejmenší. Nemělo by to být žádné. Neměli byste budovat druhý monolitický jádro. Takže když budete uvažovat o tom, že vyseparujete nějaké služby a uživí to třeba nějaký tým, jak to velký tým ten měl být. Super, Amazon přišel s pravidlem two pizza team, kde říká, že každý tým by se měl prostě najít ze dvou pic. Jsou to americký pici, takže je to třeba pět a víc lidí pro nás. Nemusí to být takový prtěvý. Pak je tam dobrý organizační změna týmu. Klasicky, když vyvíjíte nějaký software, tak je tam dělení, máte kluky, co dělají operations, co dělají třeba jenom jádro, PHPčko, co dělají kaskádový styly, frontend. Jsou separovaný do nějakých vlastních týmů a je to vlastně celý projektově řízení. Máte monolitický jádro a děláte projekty na běžícím páse. To je docela dobrý, dá se to řešit potom produktově. Máte prostě produkt, vyhledávání, sestavíte toho kolem toho vlastní tým, který může být složený právě z těch třech, čtyřech lidí. Je tam zástupce operations, jsou tam PHPkáři, může tam být nějaký koder. A my tomu říkáme, nebo takový zažitý je DevOps, prostě Development Operations dohromady. Jaký jsou pravidla pro to? Je dobrý, striktní, je hlavně oddělená ta služba, ať už se to týká toho vstupu a výstupu, anebo i architekturou oddělená služba. To znamená, že ta mikroslužba by měla mít třeba svoji vlastní databázi, úplně oddělenou třeba od toho monolitického jádra, nebo nějaký svoje NoSQL úložiště, nebo prostě kompletně vyseparovaný od toho. Co mi to dává, nebo takový koncept, jak by to vlastně mohlo vypadat, když si představím takovou stránku, tak ta stránka se pak může skládat takhle z různých nějakých mikroservis, který si volám někde na pozadí v tom PHPčku, takže může být vyhledávací služba, account service, card service, na bannery, nějaký product plugin a tak dále. Takže je to takové skládání prostě těch modulů
na jednotlivý servis. Jaký to má výhody, jaký to má nevýhody? Výhoda je, že tu malou věc můžete automatizovat a monitorovat úplně nezávisle. Potřebujete vidět, jak často se hledá, jaká je na tom zátěž. Můžete vyseparovat speciální hardware jenom pro tu danou mikroslužbu. Jo? Ne, nedeployujete úplně celý monolitický jádro, deployujete prostě jenom malý kousíček zcela samostatně. Výhoda další, jak je to malý, tak je to perfektně testovatelný. Máte nějaký skupy do té a děláte třeba jenom end-to-end testy. Jo, voláte si to APIčko, to vám prostě něco vrací, nějaká změna. Tam. Super, znovu použitelnost. Tu službu můžete vystavit a může ji používat úplně kdokoliv, kdekoliv. Jo. Můžou to být další složky, třeba vaší firmy, můžete udělat customer service, například bude vracet data o zákazníkách, dáte to customer care. A oni se nad tím můžou, buď ním napíšete, nebo se nad tím dá vyvinout nějaká malá věc a oni najednou mají data o zákaznících, tak jak oni si přejou. Jo. Je to systémová stabilita, protože když vám vypadne logovací služba, tak najednou nemáte na webu 503 nebo hledávací služba. Jo. Spadne vám prostě Elasticsearch, jede na něm vyhledávání, tak vám spadlo vyhledávání, ale ten web jede prostě dál. Jo. I kdyby vám vypadl košík, což je třeba docela důležitá komponenta, tak zákazník pořád aspoň může vidět ty produkty a budou zdat nima. Jo. On chvilku vydrží, než tomu to dovolíme dát se ten do košíku. A možnost použití různých technologií, to je taky dobrý si uvědomit. Ta mikroslužba nemusí být psaná jenom v jednom jazyku. To můžete psát v C-Sharpu, v Javě, prostě jazyku, který je perfektní pro danou mikroslužbu. Jo. Takže můžete stavět i týmy různý, které něco umějí v Pythonu. Prostě. Má to samozřejmě i nevýhody, to hlavní je asi mnohem vyšší komplexnosti dané aplikace. Potřebujete mít opravdu úplně vyseparovaný prostředí, ideálně si nakreslit nějakou dokumentaci, kde se kam co se volá. Je všechno mnohem složitější. V poslední době třeba hodně pomůže Docker nebo Vagrant, kde ty technologie významně podporují a umožňují se to zkoušet a hrát se s tím třeba i na jedné mašině. Děláte si prostě víc virtuálních strojů a můžete si tu aplikaci takhle vyzkoušet. Určitě se nevyhnete určitýmu duplikování kódu. To je prostě jako nevýhoda tohohle toho. Nějaký duplikování kódu tam je. Jak to máme v MOLu v současné době? Aktuálně máme nějakých 70% tradičního monolitického jádra a snažíme se ten atom postupně rozbíjet. Máme nějakých 30% mikroslužeb, což je vyhledávání, našeptávač, nějaký sociální boxy, co tam jsou, celý produktový katalog nebo nějaký certifikáty, služba úplně separovaná, zprávy, myslím, myšleno tím e-mailové zprávy, SMS-kové zprávy, jo. My máme třeba ERP-čkový systém SAP, který je napojený na tu webu, na tu službu a posílá zprávy sám stejně jako naše aplikace, to naše jádro. A celý objednávkový systém. Kdyby vás to zajímalo, Martin Fowler, výborný videa, výborná stránka o těch mikroservisách hodně mluví. Tak, trošku změním teďka webový frontend, jakým způsobem děláme webový frontend. Razíme mobile first strategy, je to relativně nový, takže v této chvíli to ještě prostě zkoušejte. Každopádně je to koncept, kterýho se budeme určitě držet, protože mobilní technologie, vidíme to na našich přístupech, stále hodně, zažívají hodně velký růst. Používáme Angular, přemýšlíme o změně teďka na React a uvidíme. Používáme SAS na místo klasických skádových stylů. Máme tam vaše bonovací jazyky, Smarty a Latte. A samozřejmě kompilujeme a minifikujeme veškeré CSS a JavaScripty pomocí nějakého gruntu, pomocí kompasu. Zajímavý, máme plnou podporu protokolu Speedy, což nevím, jestli znáte, je to od Google nějaký open protokol, který významně měl nahradit problémy HTTP protokolu.
Google má tu výhodu, že má vlastní prohlížeč, vlastní servery, takže je ta nutná ta podpora dělat jak na straně prohlížeče, tak na straně toho serveru. My máme implementovanou jak na obou stranách, to znamená na straně toho serveru. Pokud někdo má potom Chrome, tak využívá speedy u nás a načítání těch stránek je výrazně rychlejší. A v současné době děláme přípravu na HTTP 2, což pro nás bude znamenat celkem překopání toho frontendu, jakým způsobem to děláme, protože už třeba nebude nutný dělat ty minifikace těch kaskádových stylů, těch JavaScriptů a prostě všechny doporučení, které to HTTP 2 má, tak budeme implementovat v brzké době. Tak, další zajímavá technologie, taková hračka, kterou nám Mal koupil, je SAP HANA. Jak jsem zmínil, náš ERP systém je SAP, ze kterého my bereme ty produkty, sehráváme je. Tohle technologie od toho SAPu. Je to databázová platforma na real-time analýzu dat. Co si pojďme představit? Je to vlastně in-memory sloupcová databáze. Takže klasická relační databáze, jako MySQL, Oracle, je řádková, děláte tam ty operace, selektujete si ty řádky. Tahle ta databáze je fantastická na všechny agregační funkce, count, sum. V tomhle tom je ta databáze mnohem rychlejší. Samozřejmě řádkový dotazování taky podporuje, ale není tam tak efektivní. Co se s tím dá dělat? SAP HANA není jenom databázová platforma, ale je to i aplikační server s nějakýma předpřipravenýma metodama. To znamená, že tam jsou třeba předpřipravené metody na nějaký prediktivní analýzy dat nebo na nějaký reporting. V MOU, co si pojďme jako představit, tak my to používáme na aplikaci pro real-time analýzu a řízení logistických procesů. My máme obrovský sklad a v tom skladu se pohybují ty táci a občas se stává, že se tam něco zablokuje, pak tam lítají ty Ukrajinci a nevědí, co s tím mají dělat, tak tam lítají potom ty manažeři těch směn a snaží se to nějakým způsobem dělit, tak na tohle tam my máme vyvinutou aplikaci, kde je ten každý jednotlivý pás nebo box, prostě co jezdí po tom dopravníkovém pásu, taky sledovaný. A jakmile tam dochází třeba k nějakému zacyklení nebo něčemu podobnému, co by tam hrozilo nějakým problémem, tak to ta aplikace nějakým způsobem řeší, dokáže to zobrazit tomu vedoucímu směny. V ideálním případě, na čem teďka budeme pracovat, by měla říct, hele, za 5 minut tam asi budeš mít problém. Jdi a řeš to. A s touhletou aplikací jsme vyhráli například Excellence Award v loňském roce od SAPu, což je relativně hodně prestižní ocenění pro nás. Tak, poslední slide, jenom bych vám ukázal, jakým způsobem děláme a co ten kód a jak motivujeme vývojáře. Takový hlavní, co se snažíme, je Don't Be a Coding Funky. Co si pod tím představit? Snažíme se, aby ty vývojáři nedělali jenom ty věci od toho biznesu prostě. Aby měli i nějaký svůj osobní rozvoj, aby přemýšleli, než napíšou jinou řádku kódu, aby měli něco jakoby pro sebe. To znamená, jedna z věcí, kvalita je pro nás určitě na prvním místě. My nemáme žádného externího zákazníka, který pro nás potřebuje 5 webů za měsíc, aby jsme měli na výplaty. Máme jenom interního, který pro něj nejdůležitější ta kvalita toho zdrojového kódu. Takže děláme prostě code review, určitě dělejte unit testy a než se něco dostane na produkci, tak to prochází minimálně očima nějakého seniora. Jedeme agilní vývoj pomocí Scrumu, což je pro nás taky asi půl roku nový. To hlavně kvůli tomu, aby ty vývojáři měli nějaký prostor pro to říct si, co je baví, co je dělá, co chce udělat ten den a měli něco pro sebe. Máme nějaké osobní projekty v pracovním čase, což je nějaký koncept, kdy si sami říkáte, zajímá mě nějaká technologie, chtěl bych to prošťouknout, myslím si, že by to bylo moc dobrý, dostanete na to normální čas v pracovní době a jsou na to navázané potom nějaké finanční odměny. Takže taky máme. A děláme speciální eventy, Hackathon Day, což je speciální event pro celý IT, kdy všichni se ráno srazíme na snídani
pobavíme se o tom, vypíšou se třeba nějaký témata, co by bylo dobrý udělat, nebo si ten vývojář sám už jako stěžuje na to, jak je ten košík úplně dobrý, že by to chtělo celý předělat, ale nikdy na to ten business požadavek nepřišel, takže tady má prostě možnost udělat třeba nějaký demíčko, nebo něco předělat, zlepšit kvalitu kódu, prostě dělá si, co chce. Tak, to je, jak to děláme u nás v MOLu. Teďka následuje další od kolegy, který vám představí Elasticsearch, na vše, co všechno ho používáme. A myslím, že taky pro vás bude určitě zajímavý. Nějaký otázky? Co tam? Proč máme vlastní servery? Protože MOL začal, když žádný AWS tehdy jako ještě neexistovalo a hodně se taky o tom debatuje, proč nepřejdeme třeba do nějakého cloudu, jestli by se to například pro nějaké mikroslužby vyplatilo nebo nevyplatilo. A myslím si, že to je spíš otázka na operations. Z mého pohledu to se nějaký smysl určitě má. Jsou tam ale nějaký protiklady, jako je, nemáte to prostě pod kontrolou, nemá nikdo, když vám ta služba vypadne, nemáte třeba komu zavolat, nebo tam může být třeba otázka nějaké bezpečnosti dat. Tohle to všechno se musí jít jako do úvahy řešit to, když máme Vánoce, tak prostě se to dokážeme pokryt sami. A myslím si, že tam je i otázka peněz, protože v naší velikosti už ty ceny za ten cloud nejsou rozhodně malý. A my tím, že nakupujeme ty žiletky, máme nějaké smlouvy, není to jako za běžnou cenu, kterou má normální jako obchodní, tak je to pro nás i výrazně levnější. To je asi ten hlavní důvod. Když mám takové menší týmy z Bus Factor, jak jsou lidé zastupitelní skrze services? Dobrá otázka. Já myslím si, že určitě dobrý střídat se nějakým způsobem, když děláte ten agilní vývoj, který na ty mikroservisy jsou vyloženě cílený, protože má celý agile vlastně o produktech, ne o projektech. Takže ta zastupitelnost, já bych řekl, střídejte se, prostě dělejte ten agile, nemusí to být jenom Scrum, může to být XP, střídejte se u počítače, což často děláme, když jeden člověk ví o nějaké službě, zvolí se nějaká metoda, jakým způsobem se ty lidi udělají XPčko, jeden třeba píše testy, druhý potom ty testy plní, střídají se u nějakou té klávesnice, debatuje se o tom, a je tam nejlepší přenos poznalostí. Případně můžete třeba po půl roce říct a ty týmy promíchat, pokud to někoho jako nebaví, chtěl by dělat něco jiného, tak tam je taky tato možnost. Nějaký příklad na kód, který je nutné při MockerService publikovat. Já bych řekl, že ten příklad je třeba zpracování toho požadavku, kdy to je nějaká knihovna většinou, která víceméně dělá pořád to samé, nebo je to logovací služba. Jo. A tím, jak je ten systém vlastně oddělený, tak tam ten kód prostě potřebujete mít. Znovu ta služba musí dělat stejné věci, všechny mikroslovy se musí zpracovávat, ten restový požadavek, musí něco logovat někam, tam je třeba příklad je toho duplikování toho kódu. Uvažovali jste o grafové databázi, třeba pro doporučovací servisy. Tak to se přiznám, že teďka já osobně jsem o tom neuvažoval, možná náš architekt o tom uvažoval, ale zatím s tím nepřišel, takže kolik máte nete vývojářů. Tak v současné době nás 25, z čehož jsou někdo je Scrum Master, někdo je tester. Vyloženě nete vývojářů, myslím, že máme kolem 18 lidí. Nete vývojáře beru, že umějí dohromady, jak nete, umějí kaskádový styl, nějaký latéčka, tak víceméně tohle to umí všechno. Ten celý náš web je napsaný nete, takže víceméně na tom umějí všichni.
nahrazení Angularu čistě hype době nebo narážíte na jeho pomalost? My nenarážíme ani na pomalost toho Angularu, jako spíš na problém potom při tom vývoji, na jeho složitost. My jsme prošli nějakým obdobím, kdy kdo zná Angular, tak ví, že manuál je napsaný takhle a pak za 2 měsíce se to dělá jinak, za další 2 měsíce se to dělá zase úplně jinak. Takže dneska, když přijde nový člověk k tomu Angularu, tak je mu nějaká dokumentace úplně prdu. Protože my ty servisy, co tam teďka máme, tak jsou prostě napsaný úplně jinak. Takže narážíme spíš na tu složitost, na to, že když je v tom nějaký problém těch observerů třeba, tak než zjistíte, kde v tom Angularu je problém, tak vám to zbytečně žere čas, což je důvod, proč teď uvažujeme o změně toho systému. Jako aplikaci prodlužujete pro agilní vývoj, používáme Jiru a používáme tam plugin, jak se jmenuje, Agile. Vy plánujete PHP 5.6, já myslím, že my budeme plánovat to. My nepoužíváme PHP jako takový, my používáme Zendy platformu. To znamená, že my čekáme na to, až Zend vytáhne nový Zend server. Myslím, že teďka v této chvíli už ho má, ale my jsme tu 7 implementovali relativně nedávno. Spíš si myslím, že budeme se bavit o PHP 7, kam budeme asi další krok pro nás. Na jaký úkony využíváte Node.js? My ho používáme na hodně rychlé ty servisy. Myslím si, že v tom je teďka napsaný třeba veškerý, jak se to jmenuje? Jo, myslím, že jsou tam všechny sociální eventy, všechny sociální věci. To znamená, že k detailu produktu, co se tam nahrává, nebo jsou tam věci, které ukládají real-time zpracovávají nějaký počty těch stránek, události, že ta stránka se vygeneruje, ona vygeneruje prostě tisíce událostí, že se tam zobrazí nějaký banner, že se tam zobrazí nějaký styly, že kolik, jaký obrázky se tam zobrazily, když lidem to prošlo a to všechno se posílá do nějaký aplikace a ten Node.js to všechno zpracovává a dokáže to potom real-time třeba dávat na nějaký dashboard. Máte Alzu jako konkurenci, myslíte, že to vás do budoucna ohrožuje? To je spíš otázka na nějakého obchodňáka. Já se přiznám, že já jsem nikdy Alzu nevnímal jako konkurenci, protože se zaměřujeme na úplně jiný biznis. Alza dělá hodně počítače a hodně dělá osobní výdejnu, než to my se zaměřujeme na jiný země hodně a děláme drtivou většinu děláme dopravou. Takže my třeba ani nemáme showroomy, protože nepotřebujeme. Máme úplně jiný portfolio, jo, samozřejmě na zemi jsem částečně jako rozjelý, ale děláme to každý úplně jinak. Takže Alzu, já osobně jsem ji jako nikdy nevnímal jako konkurence.